Tak já musím říct, že my s tím bodem z Liberce musíme být maximálně spokojeni. Hlavně díky tomu druhému poločasu, kdy nás soupeř dostal pod tlak a měl několik vyložených šancí. Já bych pro nás to utkání rozdělil do dvou poločasů, kdy v prvním poločase jsme si dobře plnili ty taktické pokyny a výborně jsme pokryli Jirku Steinera, vlastně jsme soupeře nepustili do hry, sice jsme nebyli tolik nebezpeční, ale v druhé půli jsme hrozně zkazili v přechodové fázi a soupeři jsme tím dopřávali více prostoru do protiútoku a tím pádem prostě Jirka Steiner i Andrej Kerič se dostávali do těchto příležitostí a možností a měli jsme velké štěstí, že Aleš Hruška nás dneska velmi podržel, takže znovu říkám, zlatý bod a po těch dvou předchozích těžkých zápasech, které jsme prohráli, tak ho bereme všema deseti. No, tak my jsme věděli, že Příbram sem přijede s důsledným obranným blokem. Musím říct, že dá se říct, že aktivním na vlastní polovině. Víme, že s tím měli obrovské problémy. Třeba Olomouc, která je jakoby dávána za příklad útočního fotbalu, tak nedokázala tu obranu rozevřít a nám to dělalo také potíže. Věděli jsme, že nás nepustí moc do breakových situací, které jsou naší velkou zbraní, rychlý přechod do útoku, který se nám dařil na Slavii, tak my jsme se do toho dostali minima a když jsme se do něj dostali, tak jsme tu finálku nevyřešili dobře. Ale musím říct, že druhý poločas Musto přidalo na aktivitě, mnohem víc jsme zatlačili soupeře a často jsme dobývali obrany val 9 hráčů, ale neměli jsme v těch finálních situacích dostatek klidu, možná i štěstí, možná i víc důrazu, aby jsme to dotlačili do té branky. Samozřejmě Keričova tyč tam byla a byly tam závary, kde to tam lítalo na brankové čáře a bohužel jsme to tam nedokázali dostat a proto to skončilo remizou. Musím říct ještě navíc, že v závěru zápasu jsme měli na hřiště 4 útočníky, Nezmara, Steinera, Keriče a mladého Vojtu a ani to nepomohlo, takže maximálně jsme se snažili o ofenzivu a bohužel nemělo to ten efekt.